Takže hello everybody, já vás tady vítám u dalšího videa, tentokrát ze hry The Witcher, neboli Zaklínač. A já se tady momentálně koukám, co máme za úkoly. Máme jich spoustu. Protože prostě nástěnka je neúprostná. Ježíš Maria, to je zase citlivost. Ale já si ji prostě chci nechat. S tím jenom zase musím naučit hrát. Zahradník nechci. Já myslím, že bychom se mohli rovnou vydat. Zkusit. Jo, zkusíme si zahrát ten, takže zahradník. Zahradník hraje kostkový poker. Protože i samozřejmě v téhle kapitole máme. Tu potřebuje pečlivou ruku. Koukám, že tě tvá práce baví. Baví? Miluju kytky a dobře je znám. Okay. Celý život jsem ale strávil v krvavých řežbách. Teď mám konečně trochu klid. V krvavých řežbách. Okay. Nemám být na co hrdej, ale vydělával jsem si jako žoldák. To už je ale dávno pryč a tady jsem spokojený. OK. Já myslím, že mi napřed právě. O tom, jak jsi býval žoldnéřem. Přines mi něco k jídlu a pak si promluvíme. Něco k jídlu, jo. Já bych se měl mít tady na něco. Mám tady housku. Výborné. Je zvláštní, jak těžká dřina pozbudí chuť k jídlu. Děkuju za klínač. Dostal si housku, kam? Chtěl si něco říct. Můžu tě na oplátku poprosit o růže. Nějakou konkrétní barvu? Wow, a já si jako nejsem jistý, kterou barvu potřebujeme. Protože my to budeme potřebovat na jednu kartu, že jo? No. Hahaha. Myslím, že bílo. Prosím. Díky. Koukni. Aha. Vypráv. Přines mi něco. Jaj, to mě bude stát ale housek. Škoda, že jich mám tak málo. Aha, takže ty mi dáš ty růže jakoby vždycky. Na války jsem sloužil jako žoldnéř pod samotnou sladkou kočičkou. Určitě už jsi slyšel, jaká to byla bojovnice. A jaká ženská. Sladká kočička? Ženská nemá rád snad nikdo. Taky pravda. Mohli jsme dostat kohokoliv. Snad půlka světa patřila k žoldákům sladký kočičky. Mm-hmm. Dokonce jsme táhli i do Zerikánie. Tak to je pěkný kus cesty. Bylo to je ano. Vedro a vlhko jako v lázních. Masakrovali jsme zerikánské domorodce a oni zase masakrovali nás. A byly tam mouchy, co ti v noci vlezly do nosu a nakladly tam vajíčka. Pak wow. Jejich larvy vyžrali mozek a vylezly ti očima, aby se z nich mohly stát nový mouchy. Bylo to pěkně nechutné. Wow. Spousta z nás tam skapala. Taky tam řádili různý nákazy, jedovatí pavouci a hadi a spousta dalších věcí, které ani nedokážu pojmenovat. Wow. Dokonce jsem tam viděl i pruhovanýho koně. Tohle je asi narážka na Afriku. Jsme museli ustoupit. Nemůžeš vyhrát válku, když nedokážeš najít nepřítele. Byla to jediná porážka, kterou sladká kočička kdy utrpěla. To byl zajímavý příběh. Díky. Koukni, jak pěkně. Co pak se nebojíš moru? Zahrada mi přináší radost. Když melitelé rozhodne, že jsou mé dny sečteny, odejdu rád. OK. Tak s Bohem. Ale ne, já si s tebou chci zahrát kostky ještě. Koukni, jak... Přišel jsem. Vypadáš jako bojovník. Dokázal... Samozřejmě. Jako důkaz mi při... OK. Bílé růže. Mám plný inventář, vážně. Tak jo, no, tak tady prý něco musím nechat ovšem. No to jo, tím pitlíkem to nabrus jako brouskem. Hej, tak tohle to byla animace za všechny peníze.
No, vidím, ty. Aha. Ty máš jako, koukám, docela hezký věci. Jo, já si tady můžu jako i od tebe koupit taky ty růže, jo? Tak jako to za tu housku je to levnější. Tak, každopádně, vsadíme tady 20. A zahrajeme si s tebou kostkový pok. 2 2, no to není úplně dobrý jako. Tomu neříkám dobrý začátek. Ale ty máš taky jenom 2 2. Tak já přihodím 15, ty na to. Máš na to zahradníku. Aspoň ještě 1 2, pojď. Tyjo, full house. Dobrý. Takhle mě nepřehodíš, jako. To je jako kdybych měl v krku krendík dneska. No to je jedno. Každopádně mám 2 4 a 2 3. To nezní úplně blbě na začátek. OK, takže vsadíme 30. Házíme. Aha, já jsem nic nehodil. Aha, aspoň zkusit hodit tou 5, to je. Jestli. Kdybych to zkusil, tak jsem možná dohodil něco taky, ale protože jsem zbrklá osoba, tak se samozřejmě nic nedohodil. 2 4 a 2 2, dobrý. Co má on? 2 3. Dobře, vsadíme zase 30. 2 nebo 4 bych prosil. To není úplně to, co jako jsem chtěl. Hele. No, tak jsme prohráli, to. Wow, no tak pojď. Tak ještě jednou. Sadím 20. Chci zpátky svoje prachy, kámo. A ty mi je dáš. Ty mi dáš ještě mnohem víc, jako. OK. Tak prej do tohohle už se ti nechtělo. 1 2 3 4 6, jo. 3 3. Dobře, dám 29, co ty na to? Zahodím 1 2 3 4. Nechám si 6, uvidím, co dohodím. No, pokud nezahodí aspoň 1 3, tak už jsem teďkom prohrál, jako. Ha. OK. Ale já jsem říkal, že mi vrátíš ty peníze, ne že si vezmeš další moje peníze. Ty jsi mi asi špatně rozuměl, zahradníku. Ten meč, co mám na zádech, ty jo, docela říká, hele, že teďkon vyhraju. Fakt, jako, hele. Jsem se tím úplně jistý, že pokud teďkom prohraju, tak ho vytáhnu a ukážu ti, kde nechal tesař díru, jako. Nebo spíš, kde nechal hrobník díru. Ha, ha, ha. Dobrý. No, mám dojem, že jsem měl předtím víc peněz, ale... Ale dobrý. Neznámá bylina, no. Já si pak budu muset dokoupit knížky, že jo? To se bojím asi nejvíc. Talarův dům. To bych potřeba mluvit s Talarem, protože Talar... Věřte tomu nebo ne, je překupník. Se vším, co má nějakou cenu. No tak kurve jak, uděláme kšeft nebo jak? Je poměrně sprostej. Pít ti ještě nejdu, to fakt jako takovou odvahu nemám. A... Aha, to budu asi potřebovat časem. Aha. Já myslím, že tohle ti asi prodám. Tohle ti asi taky prodám. To mi ničemu jinému není. Tohle ti asi taky prodám. Aha. Tohle asi nechci. Kniha vlhy. Wow, 400.
Ha! Prejže, ty si od někud asi spadnu, chlapče, ty. Ty si od někud upad prostě. No tak... Provozuješ i hazard. Jsem kurva zasranej mistr pokru. A co jako? Zahrajeme si. Máš na to dost odvahy? Zkus to. To kurva věř, že zkusím. Wow. Wow. Hele, půjdeme na něj zlehka. Tohle je totiž profesionál. Dokončili jsme úkol pokrové kostky nováček. OK. Jinak ten zahraník to byl ještě začátečník. 9. Já bych nerad s tebou prohrál všechno, co mám, jako. A rád bych tě měl jako už za sebou. A no, ta není úplně ta trojka nebo čtyřka, jako to je sice vysoký, ale ne úplně tak vysoký, jako jak bych chtěl, no. Ale 38 jako dobrý. Já se s tím jako smířím. 1, 2, 3, 4, 6, dobrý, no, takže nic. Jáš co, jako? Načítuješ tam tu trojku nebo dvojku? Šestku. Jestli je. Trojku nebo dvojku? Šestku. Takže dvakrát tři, ty. Jestli je, chápu. A já každopádně zahodím tohle všechno. Šestku si nechám. No, výborně, aspoň dvě šestky a dvě jedničky, ty. Hele. Porazil jsem Talara. To nám byl zasraný čert dlužen. A ještě si spolu pokecáme, pojď. Stráž u tebe našla zaklínačský meč. Za prvé skurvená stráž, za druhé co je ti kurva potom? Byl u tebe jeden zaklínač, Berengar. Neříkám. To je jeho skurvená kudla. Jak to víš? Od tvýho kámoše mám jiný krámy. Sekačka je z jinýho zdroje. Jiné krámy. Jiný znamená, že to není meč, jasnačka? Například by to mohly být jeho posraný spodžáry. OK. Tak kde jsi vzal? Tak kde jsi vzal ten zaklínačský meč? Co z toho budu mít? Nepodříznu tě jako prase. Dobrý kšeft. Koupil jsem ho budovného vola v knajpě u chlupatýho medvěda. Popiš mi ho. Není potřeba. Je to ten nejznámější hráč kostek v okolí. Neuvěřitelně dobrý, nejspíš nějaký zasraný mák. Jak ses dostal k Berengarovým věcem? Seš kurva otravnej. Přes prostředníka. Asi si mi nerozuměl, nestojím o prostředníka, co víš o Berengarovi. Kde ho najdu? Najdeš ho u chlupatýho medvěda, ale nevím, jestli se bude s tebou bavit. Jmenuje se Coleman. OK. Jak ses dostal? Seš kurva od... Asi si mi nerozuměl, nestojím o prostředníka. Co víš o Berengarovi? Kurva, mě se neptej. Ten tvůj kámoš makal pro alchemistu Coxtina. Tuhle informaci máš gratis. Za každou další normálně zacáluješ. OK. Slyšel jsi někdy o salamandře? Jo, zasraný ještěrky, ale nemám kurva ponětí, co chcou. Oboj živelníci. Co okay. Kurva? Salamandři jsou oboj živelníci. A teď mluv, co s nimi máš. Nic kurva nevím. OK. Děláš si salamandrou obchody? Obchody? Co ti jebe? Kde jsi na to přišel? Odkud máš Berengarovy věci? Jsem zasranej překupník. Víš, co to kurva znamená, nebo ti to mám vysvětlit? Neptám se každýho zasranýho zloděje, kterému zasrancovi to nebo co ukradl. Něco ti vysvětlím. Salamandra jde po zaklínačích. Berengar shodou okolností zaklínač zmizí a jeho věci skončí u tebe. Už chápeš? Hovno chápu. Nemám nic společného s žádným zasraným Berengarem. Tenhle člověk je fakt slušňák, to se pozná. Navíc nikdy bych se v tomhle kšeftě neudržel, kdybych prodával zboží, se kterým bych měl něco osobně společného. OK. Já ti věřím.
nevinen, dokud se neprokáže opak. Takže řekněme, že jsi nevinný. Prozatím. OK. No to je kurva něco. Gratuluju k dokonalý dedukci, kurva mať. Jestli přijdeš ještě na něco, tak se stav. Pokecáme. OK. No tak... Řekni mi, proč tě stráže tolerují. To je poslední dialog, pak už můžeme konečně někam jít. To je zasraný profesionální tajemství, to musíš kurva umět. Jak umět? Potřebuju mě jak skurvený strážníci, tak zasraný zloději. Je to opravdový umění, za kvíči se všema mám kšefty a tak mě všichni můžou škrabat záda. Okej, okay, ono je to jednou přestane bavit, jak? Nebo jak? Jako s ním se dá ještě pít, jo. Ale já mám takový jdem, že on vás okrade, jo, když s ním pijete. Takže já napřed ochlastám ještě někoho jinýho radši, kdo mě jako neokrade. No je to docela jako risk, nebo si spíš uložit věci u hospodskýho a pak jít toto. Já teďkom potřebuju tady, takže s Elfim vězněm už jsme hráli. S Talarem jsme hráli, ještě je tady jeden profesionál. S Vaskou se dá hrát, ale to je dál. Carmen a hráč. Dobře. Jinak, abyste věděli, to já tady mám vedle otevřeně, abych jako nic nezapomněl. Protože já jako jsem poměrně zapomnětlivá osoba. A ne, neberu to jako podvod, protože tady je těch věcí hrozně moc a jelikož jako chci všechny ukázat. Navíc je musím pamatovat, kde ty lidi jsou. Jako. To tady je napsáno jako... Tohle je checklist takzvaný. Tam, já tady mám jenom napsáno, jako, že jsou to hráči pokru. Ale není tady už napsáno jako další věci, jo. Já nevím, viz, prostě, aha, jako kde to najít a takhle, nový vězce už jste jí, no naštěstí, jako když seberete jednu vězku v městě, tak jako to stačí, já jsem sebral tu před tím vězení, jestli to dobře pamatuju. Tak, každopádně, já bych to asi dneska ukončil tím, že jinak tamhle ten hráč pokru, to je ten Ruiz. Ale tady, ne, tady ne. Tady vzadu jsou bíci. Chceš nakládačku? No jasně. Já nevím, za kolik se s tebou dá zápasy, za 1400 asi ne, co? Tak zkusíme... Zkusíme pade? Ani omyl. Chceš? No tak já jako... Kaspoň za 20. Na uvidíme. Aspoň za 20, kámo, hele. Za mín do toho fakt nejdu. Děláš si srandu? Jako, nejlepší na tom je, že já jsem tak silnej, že jako já se mu nemusím ani bránit, jo. Protože koukejte, co on mi ubral, jo, za celou tu dobu, jako jo. Mě prostě praští a mě na tom životě nic neubyde. To je, řekl bych, že někde bude chyba, jako. Upřímně řečeno, ono je tam pak docela velký skok mezi tím předposledním a posledním, který ho máte zabít, jako. Týhle misi, ale to je ještě fakt za dost dlouho. Jasně, seberu prachy a nechám tě být. No tak pojď bojovat. Takže, ty za 20, jo, tak to zkusíme za 30. To bude zajímavá bitka. Připraven? Jdeme na to. Jasný. Žádná výzva? Always, always ready. Neboli vždycky. Tyjo, cože, ty, že jsi silnější než tamten předtím, jako teď koukejte, jako tady řežu, tyjo. Já mu dám pěstí, tyjo, chudák ani neví, tyjo, která bije. Tyjo, to i ten v tom vězení byl prostě silnější, chápete to? Wow. Ne, tohle to já prostě nepochopím. A zatancuj si taneček, ty. To vůbec nebylo špatný. Prohrát s bělovlasem není žádná. Nech se vymlouvá. OK. Tak. Chceš na... Jasně. Za 20, co ty na to? A 20 říkám. No, o tom dost pochybuju, chlapče, ale můžeme to zkusit, jako. Ale můžeme to zkusit.
Tak já teďko vám ukážu, jak by to jako mělo vypadat, jo, když jako nejsem drzej. Prostě ho praštíte, schováte se, praštíte, schováte se, praštíte, schováte se. Jo, a takhle on vám za celou dobu nemůže dát ani, dá, nemůže, může, ale nemusí dát vůbec žádnej damage, jo, jak vidíte. Jo, ani jednou mě netrefil prostě. No to je ani až tak těžký, když se na to soustředíte. No. Ještě tady máme posledního, Batrafa Zoláka. To jsem si rychle až tak konec. Jasně, seberu prachy a nechám tě bejt. Se tady mrknu do truhly, hele, co ty na to napřed? Dvě koruny ti seberu. Středně silný alkohol je super. Víno. Dobrý, to se bude hodit, až budeme chtít někým pochlastat. Cože? Jsi zkušený bojovník. Ferníků jsem rozbil, proč? Porazil jsem tlustého Freda a tak hledám dalšího soupeře. Máš něco proti tlustochům? Ne. Bojuješ? Nebo chceš radši domů k mámě? Jaká je sázka? 75 oré. Tlustý Fred chtěl jenom 50. Jdu do toho. Tak mám skoro 14 let říct, že jsem Schwartz, jako to já mám skoro 15 let říct, že jsem Schwartz, to asi úplně nevyjde, jako. Au. Jo, koukejte prostě, kolik mu beru, tyjo, dal jsem mu dvě rány a čtvrtka života pryč, tyjo. Čtyři rány a přes půlku pryč, tyjo. Hej! Tyjo, teďko mě překvapil. A zase. Tak jo, tak pojď. Děláš si srandu, ty už jako i uhybáš. A tohle už si nedal, prostě tohle už si nevykryl, Batres Fazoláku, tyjo. No, tak já nevím, co on dává teda, upřímně řečeno. Ale dobrý. Každopádně... Co je? Vidím nějak dvojitě. No, neříkej. Tak si vyber dvě lahve výtažku z Mandragory, zlatý náhrdelník nebo 150 orénů. Já vezmu ten výtažek z Mandragory. On se hrozně blbě schání. Ty výtažky z Mandragory. Jsou tvé. Díky. Aha. Nemám místo, jako. Naše obvyklá táty, jo. Je super. Mám tady něco, co nepotřebuju? Jídlo. Že já jsem mu nedal tu cukrovou panenku, aspoň bych se jí zbavil, tyjo. Kniha Puštíka, Ježíš Maria. Kniha Pekelného psa, proč jsem to už dávno neprodal, tyjo. Wow. To je jedno. Jo, to je Jantar, aha. Proč mám 20 křes, a já si chci asi nechat 20 křesadel, že? Ježišmarja, soudní medicína. Tohle asi nechci. Tohle chci. Tohle taky chci. Seber to, děkuju. Tady je Zoltán. Tady je Munro Bruis. Každopádně my jsme tam splnili nějaký úkol, si dobře pamatuju, ano. Pořadil jsem pěstní souboj Batra Fazoláka. Měl bych si najít silnějšího soupeře, ten je zase v příštím partu, jestli se nepletu. To je v každém partu, je jenom jeden. Tak, každopádně, já myslím, že by to pro dnešek asi stačilo. V příštím díle budeme pokračovat s plněním těchto těch nepovinných úkolů, takže já vám pro teďko děkuji, že jste zhlídli tohleto video. Co se vám tohleto video líbilo, tak se nezapomeňte kouknout na další moje video. Třeba za hry Zaklínač nebo z nějaké jiné hry na mém kanále, ať už na českém nebo anglickém kanále, který se jmenuje Fitolo Silver a můžete na něj najít anotaci z tohoto kanálu. A já se na vás u toho dalšího videa taky budu hrozně moc těšit, ať už v češtině nebo v angličtině. Takže sayonara, přátelé.